Liverix je vysoce kvalitní masově rybí bojlí, který obsahuje 25% rybích mouček a velké procento játrových extraktů, jak sypkých, tak tekutých. Je velmi pevný, ve vodě vydrží mnoho hodin, podobně jako řady Gangster nebo Fanatika. Je skvělý pro celoroční chytání velkých kaprů na řekách, velkých vodách nebo všude tam, kde potřebujete kvalitní a pevný bojlí. Vyrábí se v příchutích magická oliheň, mazaná škeble a královská patentka. Všechny tři jsou použitelné od brzkého jara do pozdního podzimu. Bojlí se vyrábí v průměrech 20 a 24 mm. V chytací verzi v dipu i 16 mm. Kromě bojlí je k dispozici i dip, booster a obalovací těsto. Řada Liverix je pro všechny ty, kteří chtějí kvalitní, pevný bojlí na velký ryby za rozumný peníze.